Mr. Clark, I'm approaching the shuttle hangar. You must find your way to the cargo bay. The marker, it's being stored in there. There's a cargo loading lift there you can use to deliver the marker up to the hangar. Please, you must help me with this. It's the only way. Jasně, že ti pomůžu. Odvezem to spolu. Furt mi někdo píše. Tak. Jsem se chtěl podívat, kde je tady Stasis. Tady není Stasis Recharge, taky ne. No to vůbec není dobrý. Já jsem prodal jednu Stasis, kterou jsem nechtěl prodávat. Měl za to, že tady Stasis je. Ještě bude v dalších dílech Stasis této. Ne, že by už žádný díl Stasis nebyla. Jo, to je tohle. Ach, jsem se zase zorientoval, kde to jsem, co to je. Hajzlíku. Když to tady celý obejdu, pozbírám. Kdy jsem přijel, předpokládám, já jsem si neupgradoval. To by nebylo od věci, abych si měl upgradovat telekinesis. Si jdu upgradenout telekinezi, se tady bude vysloveně hodit s tomhle. Tady jsem to vybral, tamhle jsem byl. Ještě jsem předpokládám nebyl tady.
zapomínám na detaily. Já si tu telekinezi skočím upgradeovat ještě jednou. Tady se to bude vysloveně hodit mít upgradeovanou telekinezi. Vydržte chviličku, vydržte ještě. Za chvilku konečně spatříte marker. Mimochodem upgradeuju dosah telekineze. Takže tady tím nechám vyjet marker. Behold the marker. Kromě normálních nekromorfů se tady objeví takováhle mrka. Se jí samozřejmě zase rozstříle to žlutý, ale ona regeneruje. Ale problém je, že ona regeneruje. Pokud bych neměl upgradenout telekinezi, tak musím ten marker, musím jít vlastně, musel bych jít tady po těch cestách. Samozřejmě dramaticky pomalej než teď. Ona by do mě bouchala. A musel bych ji vždycky rozstřílet to žlutý, ona by na chvilku zmizla, zas bych mohl trochu potáhat marker, pak by se zas objevila do nekonečna. Proto je jednodušší zůstat tady, mít upgradeovanou telekinezi. A můžu to v klidu udělat tady z toho rohu.
Yorker. Zbírat všechno? Je v nakládacím prostoru. Teď naložit marker. Kendra utíká taky do nákladového prostoru. Žádný další suit už nebude. Už můžu vesele tady utrácet. Stasis module. Tady je ještě co upgradeovat. Tebe už nepotřebuju. Kinesis je hotovej. Plasma cutter nechci. Tohle budu potřebovat. Tohle se bude hodit. Rychlost přenabíjení zbraně. Všichni utíkají do nákladového prostoru, tož mi také. Vidíte, jsem prakticky na začátku hry. Tam tudy jsme přiletěli úplně v prvním díle. Tady se odehrával... Tady se odehrával vlastně první kapitola.
Tady bude lockdown. Yeah.